přece nebudu točit to stejné jako loni, říkal jsem si, když jsem vysával papriky, a tak jsem je pro jistotu vysal do perlitu, protože v tom kokosovém substrátu se mi loni usadili smutnice. A tomu jsem se chtěl letos vyhnout a taky jsem chtěl hlavně natočit nějaký nový obsah. A tak jsem přišel na ten perlit. A opravdu, smutnice jsem se zbavil, ale mám tady úplně nový problém. V kokosovém médiu se však docela dařilo smutnicím, které potom ožírají ty kořínky a ty maličké rostliny to docela likvidovalo. Papriky a rajčata to vydržely docela v pohodě, prostě měli asi větší přírůstek těch kořenů, než ty smutnice stíhali žrát, ale třeba takové saláty nebo i jiné rostliny, ty to prostě vůbec nerozchodili a prostě zemřeli. Smutnic jsem se teda použitím perlitu zbavil, ale letos mám naštěstí pro vás nového škůdce a to jsou mšice, které se sem dostali pravděpodobně s těmahle salátama, když jsem si říkal, že tady mám zbytečně tolik místa ve stanu volného a že ho nějak využiju, ale neměl jsem to dělat. Neumím si představit, jak jinak by se sem ty mšice dostaly, protože nikdy předtím jsem mšice ve stanu neměl a papriky byly všechny ze semínek a nikdy nebyly venku. Jediné, co teda přišlo od jinot, jsou ty saláty. Tak se na to pojďme podívat zblízka. Vidíte je, potvory savé. Tady všude na těch salátech je jich spousta. A nejhorší na tom je, že tady jsou okřídlené, takže oni tady vlastně i lítají. Takže to nebude tak jednoduché se jich zbavit. No ale zkusím to. Kolik jich tady je? Zkusím to tady přiblížit přesně na to místo, kde jich vidím nejvíc. Takže saláty sice rostou dobře, vyloženě se jim daří, bych řekl. Jsou takové pěkné buclaté, už začínají být tvrdé, už začínají tvořit hlávky. Kořeny naprosto zdravé. Živného roztoku mají ještě spoustu, to mi přijde taky škoda jako vyhodit, ale co se dá dělat, prostě mšice tady nebudu na salátech rozhodně pěstovat. Takže saláty, bohužel, přijdou do popelnice, no. To je škoda, sakryš, takové pěkné saláty. Košičky se pokusím nějak vyčistit a ty si samozřejmě nechám. No, tady je vidět, proč v hydroponii nechceme hlínu. Tady něco je, nevím, jestli to je nějaká plíseň, nebo možná vajíčka od něčeho. Hlínu do hydroponie nebrat. A vyschnout nestihla, je pořád mokrá, protože ty kořeny si nacucávají vodu a v podstatě ji dodávají i do té hlíny. Takže jakkoliv se to na první pohled zdalo dobrý nápad, tam tu hlínu nechat, tak teď už to tak dobrý, tady po mě něco leze. Mšice, fuj. Takže pro příště asi se pokusím zbavit té hlíny. Samozřejmě v těch košičkách můžou zůstat nějaké vajíčka těch mšic, takže je vymiju v jarové vodě a nechám je prostě postat v jarové vodě, stejně jako to dělám s tím pařeništěm na začátku roku. No tohle je škoda, sakra. No nic, vyleju to. Naleju s tím nějaký stromy, to bude lepší. Zaleju s tím na zahradě nějaký stromy asi. Zeleninu s tím zalívat nebudu, ať se mi tam nedostanou mšice. Ptal jsem se na své facebookové stránce, kde vám doporučuji se stát mým přítelem. A mám tam profil, kde se věnuju jenom hydroponii. Jmenuje se Hydroponik obecný. Tak si mě tam když tak najděte a můžete si mě přidat jako přátelé nebo jako sledovanýho. Kromě těchto videí tam dávám i nějaké obrázky a otázky, odpovědi, prostě co se namane. Takže jsem se ptal na tom svém profilu a na nějakých skupinách o hydroponii, na nějaké finty, co s tím, nejlépe bez použití chemie, a spousta lidí mi doporučovalo vodu s kapkou oleje a kapkou jaru a postříkat, nebo mechanicky odstranit ty mšice jako první pomoc. A to by vlastně ten olej s tou kapkou jaru by měl ty mšice obalit a v podstatě utopit, protože oni nějak dýchají povrchem těla asi. Ale tenhle nápad, já jsem se rozhodl, že ho trošku posunu dál a tu kapku jaru tam nedám. A nedám tam ani tu kapku toho oleje, ale ty mšice utopím přesto, protože prostě takhle vezmu tu rostlinu.
kontrolujeme tady ze spodu, jestli je v pořádku, vypadá, že je OK. Takhle prostě vezmu tu rostlinu, tohle je habanero. Podívám se, jestli má nějaké mšice. No a tady jsou. Takže můžeme zkusit takhle jako zlikvidovat mechanicky, že je prostě rozdrtím v prstech. Tady tohle ta vypadá ještě celkem zdravě. Tak a celou tuhle rostlinu takhle vezmu a ponořím ji do vody. A budu to muset něčím zatížit. Třeba nůžkama, tak. Něčím nemoc těžkým, abych tu rostlinu moc nepokřivil. Tak a ještě si k ním budu muset dát nějak ty cedulky. No, prostě tam takhle všechny strčím. Tak a tady mám třetí habanero, myslím, že jsem jich víc neměl. No doufám, že to vyjde, protože jinak budu schánět sazenice. Mám teda ještě jedny, co jsem dal bokem ještě předtím, než vypukla tahle ta mšicová epidemie, tady je jedna. Zrovna. Svině savá. Třikrát habanero. Tak tady máme chalapeno, ty vypadají, že jsou v pohodě, že na nich ty mšice vůbec nelezou, že na ně ty mšice vůbec nelezou. No ale vykoupeme ji taky. Tady druhá chalapeno. Tady je už vidět, že se jí tady takhle kroutí listy. Jo? Tady taky. A to je vidět, jak tam ty mšice sajou, tak oni pomalu způsobují, že ty listy se takhle kroutí a v podstatě pro ty mšice tam později vznikne takový malý domeček. Mám tady jednu takovou nejpokrocenější, tak se na ní podíváme a ukážem si to na ní. Tak tady je asi nejnapadenější rostlina, kterou tady mám, tohle je kajenský pepř a tady je vidět, jak do toho vlastně na tyhle ty rostlině jsem zjistil, že mám problém, protože jsem koukal, jak to, že se jich takhle kroutí hrozně listy a když se tady člověk podívá dovnitř, tak tady je spousta takovýchhle malých savých a některé mají křídla, to je na tom nejhorší. Uvidíme, jestli se z toho zpamatuje. To kajenský pepř, ty mám tři. Ten mi bude stačit, když budu mít jeden, tak budu asi spokojený. No. A já nevím, jestli vůbec zachraňovat ještě tuhle rostlinu, protože ta dopadla takhle, ale v rámci vědy pro ten pokus to prostě zkusím. Tady máme další kajenský pepř a na tom se to projevuje zase, že se to tady nějak nadměrně rozvětvuje. Tohle to taky není úplně zdravá rostlina, i když tady na ní přímo mšice nevidím, ale věřím tomu, že tam nějaké, no, tady jsou. Tak. A doplním to vodou, aby všechny ty listy byly úplně pod vodou. Problém ovšem je, že v tom stanu ty mšice můžou přežít, takže já tady mám takovéhle sidné knoty. Jsem sice v garáži, takže tam dám jenom takovýhle kousek, abych se tady neudusil a aby se mi nespustilo požární čidlo. Tak se jdem podívat, jak to bude pěkně hořet. Tak jsem ještě jednou četl návod a mají se použít dva kusy, zavěšené na drát a zapálené v horní části, takže zkouším. Je to teda jeden kus, protože to je jenom malý stan, ale myslím si, že máme se to zavřít prostě. Jsem tady bojím, aby mi to nezapálilo nebo nezačoudilo moc to světlo, protože se mi ho nechce vyndávat, ale já ho můžu aspoň takhle, fuj, to je super, tohle, vyjet nahoru, fuj, tak jsem to zavřel, fuj. Vrať. V tom se nedá panovat. Tak jsem to zavřel dovnitř. Ještě počkám, až to zhasne, musím to kontrolovat. Nemůžu to tady nechat hořet, abych nevyhořel. Takže až to zhasne, tak to nechám zavřené. Řekneme, jestli už to zhořelo. Už je tam tma. Takže takhle to teďka nechám nějakou dobu zavřené. A necháme to působit. Jak tohle, tak tohle. Nakonec je to 5 hodin, co jsem tady rostliny ponořil. A tady ale vidím na hladině, že třeba tady je ještě nějaká mšice a ta hýbe nožičkama. Což je špatně, já jsem je chtěl vidět všechny mrtvé. Takže ty, které jsou na hladině, tak jsou ještě živé. A co je ale horší je, že i pod tou hladinou vidím na některých listech mšice, třeba tady je, a drží se tam. Takže když takhle do nějaké žduchnu, třeba tady jedna, jo, tak oni sice jakoby klesají ke dnu, ale po cestě jsem ještě viděl, jak hýbají nožičkama. Tady ta je teďka slepená tou vodou, ale zajímalo by mě, jestli je živá nebo ne. Je živá, leze. Víte, jak jsem jí z vody a ožila,
a leze. Tady máš. Takže to nechám přes noc. Máme tady další den a mšice za sebou mají 15 hodin pod vodou. Si jednu vytáhnu a podívám se, jestli se hýbe. A tady jsem viděl ještě jednu, někde, tady. Která se prostě drží toho listu, tak já ji opatrně vyndám, ať ji neublížím. A podíváme se, jestli se nadechnou a začnou se hýbat. Tady tuhle jsem vzal na hladině. A tuhle mšici jsem vytáhl z listu pod vodou. Hýbe se. Fakt žije. Tady tahle ta, která byla 15 hodin pod vodou, tak stále žije. Takže tenhle pokus není úspěšný. Vypadá to, že ty mšice prostě přežijou pod vodou hrozně dlouhou dobu. Zbývá ještě zkusit... Co ještě zbývá zkusit? Zbývá zkusit tam přidat trošku tabáku. Tak tam zkusím dát kapku jaru, no. Jaru stejně sníme za rok spoustu. Takže by to nemělo těm rostlinám vadit, než by nasadí nějaký papriky. Buď to je to zabije, nebo je to posílí. No, tak. Zkusím to ještě nějak rozmíchat. Možná dám ještě jednu kapku někam na druhou stranu. Koukám, že to ani nepění. Já si ještě přidám. Ať to aspoň udělá nějakou pěnu. Dám si takhle na ruku. Chtěl bych vidět trošku pěny. Abych měl jistotu, že došlo k tomu snížení toho povrchového napětí vody a že to opravdu ty mšice nějakým způsobem, že se to k těm mšicím opravdu nějakým způsobem dostane. Jenom stále sice nevidím, ale už cítím, že to je, ale už ten jar z toho cítím. Takže to teďka nechám na pár hodin takhle a uvidíme, co se stane. Naštěstí mám záložní plán. Důležitý je mít plán. Plán! Já mám plán. Já mám plán. Budem se stane hrát divadlo a pojď dolů. Mimo plán! Mimo plán! Už je to 27 hodin a z toho posledních 17 hodin je tam přidaný jar. Tak já zkusím najít nějakou mšici a podíváme se, jestli ještě žije. No, nemůžu vůbec žádnou najít. No nic, tak to začnu skládat zpátky do těch přepravek. Rostlina vypadá sice trošku zvadle, ale já si myslím, že se zpamatuje, jakmile dostane svoji dávku vzduchu. No, nemůžu opravdu žádnou mšici najít. Že bych měl ty rostliny ještě opáchnout v čisté vodě, když jsou z toho jarového roztoku. Takhle divně vybledly některé ty listečky. Tady máme habaněro, taky nemůžu na nich najít žádnou mšici. Ale tady vidím na dně, jak se tam válejí. Tady je třeba nějaká mšice, tak ji zkusím vyndat. Patrně ani neublížím a podíváme se, jestli se začne na vzduchu hýbat, jako ty předchozí. Doufám, že už jsou plně utopené v té jarové vodě. Ty ostatní se začaly hýbat po tom, co trošku oschly, tak ještě chvilku počkáme. Ale vypadá to, že je úplně mrtvá. Tady už to vypadá, že ty kořínky začínají takhle na koncích zahnívat, zejména tady ty vzduchové, které byly nahoře, takže tohle je opravdu asi nejvyšší čas ty rostliny vytáhnout. No. Doufám, že teda žádná mšice nepřežila. Papriky sice vypadají takhle smutně, ale já pořád tak nějak doufám, že se zpamatujou a že ty mšice tady leží všechny mrtvé na zemi, jako vidím jich. A je fakt, že jich tam vidím docela dost. Prostě leží na dně. Třeba tady jich pár je, zkusím to nějak přiblížit. Takže mšic tady je na dně docela dost. Na rostlinách, co jsem se tak díval, tak nezůstala žádná. Papriky vypadají smutně, dostali fakt zabrat. Ale tak snad to k něčemu bylo a společně s tím vysířením toho stanu, který teďka ještě pořád trošku smrdí, snad to k něčemu zbylo a zbavili jsme se poměrně originální cestou mšic. Tak uvidíme, musím si něco nastudovat o vývojových stádiích těch mšic, abych věděl, za jak dlouho mám čekat další vlnu, jestli tam zůstaly někde nějaké vajíčka. No a budu to muset sledovat, tak jsem zvědavý, jestli se tam ještě nějaké mšice objeví nebo ne. Takhle vypadají papriky dva dny po jarové koupeli. Vypadá to, že se docela zatavujou.
Tak zatím jsem žádnou mšici neviděl, ale vidět, že ty listy prostě tady některé jsou takhle poškozené, poschlé. Ale vypadá to, že se dává docela dohromady. Tady tahle, ta byla ta nejpoškozenější a na to je úplně vidět, jak se spravuje ty listy. 11 dní po záchranné operaci a vypadá to všechno velmi dobře. Nenašel jsem tady ani mšici. Ty jednotlivé rostliny sice nesou nějaké známky poškození, ale pojďme si je vytáhnout na světlo. Vývoj další generace mšic trvá 10 až 15 dní a my jsme teďka asi 11 dní od té záchranné operace, kdy jsem všechny tyhle ty papriky vykoupal v jarové vodě. A některé to rozchodili úplně krásně, jako například tahle habanero, tady je tedy vidět na některých listech, že byla taky napadená těma mšicema, jo, to je vidět. Když se mi takhle začaly kroutit listy, tak mi bylo jasné, že to jsou mšice. Takže jsem hledal, stačí se podívat vždycky z druhé strany, že? Takže zatím jsem žádnou mšici nenašel. Některé to rozchodili líp, některé to rozchodili hůř, tahle ten kalinský pepř, ten byl asi hodně napadený. To je jako tahle chalapeno. Je vidět, že ty listy jsou úplně zkroucené, ty, co byly napadené. Na některých prostě i kousky uschly, jako třeba tady, na tohle habanero, a ta to taky rozchodila poměrně dobře. Ty zranění jakoby zaschly, ale ten list prostě roste krásně dál. A podíváme se ještě na kořeny. Tady tenhle ten zatemněný kyblík, ten vypadá úplně parádně, že jo. Bílý kořen, čistá voda, všechno super, takhle to má vypadat. Tady jsou vidět ty vzduchové kořínky, takové jemné chmíří. A tady to jsou vodní, ale už mi dochází voda, budu muset namíchat roztok a dolít. A teď se, když se podíváme třeba tady, no, tak tady ta voda by byla taky v pořádku, jenže ty kořeny jsou takhle obrostlé řasou, to samozřejmě té rostlině jakoby brání v tom, aby přijímala pořádně ty živiny, takže to prostě není dobré. No. Myslel jsem, že to půjde pomalejc, ale koukám, že... A tak řasa taky si bere ty živiny, které byly určené pro tu rostlinu, jo? Takže tohle je rozdíl mezi dobře zatemněným kyblíkem, kde nedostou vůbec žádné řasy, a mezi vlastně vůbec nezatemněným kyblíkem, který je plný řas. Jo? A to se můžeme podívat. Tady mám třeba ještě takovýhle, kde mám zatemněný jenom strany a vrch ne. A je vidět, že to je o hodně lepší. Že prostě jenom zatemnění těch stran udělalo velký rozdíl. A tady zase kyblík, který nemá žádné zatemnění, je zelený jak brčal. Věřím, že tento způsob boje proti mšicím nebude uplatnitelný pro všechny, ale pro tuhle moji situaci se to hodilo a vypadá to, že to zabralo. Pokud bych nemohl ty rostliny takhle ponořit, tak bych asi zkusil tu jarovou vodu do postřikovače a zkusil bych prostě postříkat všechny ty listy ze spoda. Ale třeba dávat pozor, aby se ten roztok s tím jarem potom nedostal do té vody s tím živným roztokem. To je pro díl s hydroponickými mšicemi všechno. Dejte mi like, jestli se vám video líbilo. Natáčím pro vás další videa, třeba tady tohleto o krlubnách. Tak si nezapomeňte dát odběr, aby vám ty příští videa neutekly. Nezapomeňte mi prosím něco napsat do komentářů, protože větší počet komentářů zvýhodňuje video ve vyhledávání a tak mi pomůžete. Tak se mějte fajn a do příště, šťastné hydroponování.